flétna je vzduchu nejblíže. Asi to budete všichni znát, když chodíte do hudebek s dětmi, nebo vy sami chodíte hrávat na nějakou zobcovku, později na příčku a pak se vám to třeba rozjede do nějakou klarinetu, nebo hoboje, nebo čehokoliv dalšího, nebo zůstanete konec konců u té flétny, že to je ten nejpřirozenější dechový nástroj, ten základní. Takže i spoustu fléten najdeme ve varhanách. Ty se nazývají buď flétna, flauta, fletna nebo fléta, prostě těch variací je bezpočet. A to jsou teprve české. Co teprve, když do toho vstoupí nějací Němci s nějakýma flöte třeba. A tady těch flöte, Gemshornflöte, Gedachtflöte, Rohrflöte, Hallflöte je úplně hromada. A vlastně člověk neví, co by zvolil dřív. Ale pokud tam uvidíte v názvu to flöte, tak je to jasné, že se jedná o nějaký typ flétny. Tyto rejstříky mají širší menzuru než principály, což znamená, že budou měkčí ve zvuku. Celkově budou takové vřelejší. A dále je dělíme na kryté flétnové hlasy a otevřené flétnové hlasy, po případě polootevřené. To jsou právě tady ty, jak jsem už řekl, německý Rohrflöte, to je flétna trubicová, která je nahoře nad tělem zakončena deklíkem s takovou malou trubičkou. Nebo třeba máme flétnu, která se nazývá rohkamzičí a to bývá flétna, která se směrem nahoru zužuje do takového trichtýřku. Nebo máme flétnu, která je třeba typem vídeňské flétny a to vypadá, kdybyste tam nasadili pomalu jako kdyby spříčné flétny na ústek. To labium je do kroužku, čili otvor flétny je do kroužku a vzduch se do něj přivádí zvenku, takže to skutečně vypadá, kdyby tam hrál nějaký flétnista pak ve zvuku. A některé si z nich tady samozřejmě ukážeme. Tak, jako první je tady kryt 8 stopí na hlavním stroji. Slyšíte velice jemný zvuk kulatý. Je zde kryt, který je na druhém manuálu. Tedy komornějšího rázu. A je tady flétna dutá, která je na hlavním stroji. Slyšíte, že tady už víc do zvuku. Je tady flétna i na druhém manuálu a pojďme si vlastně podívat, jak se od sebe liší. A je tady flétna právě vídeňského typu, která je na třetím manuálu. Ta je vlastně nejširší ve zvuku. A je tady třeba pak další, a to je rohkamzičí, ten, jak jsem říkal, že jde do toho trichtýře. A to je flétnovitý rejstřík, který ale má náznaky už další rodiny, která bude samozřejmě v jiném videu, to je rodina smykavá. Máme zde flétnu trubicovou, která je ve 4stopé poloze. Já ji budu hrát o oktávu níž, abychom měli to barevné srovnání. A máme zde flétnu harmonickou, dokonce dvakrát. Také ve 4stopé poloze, takže já ji zase zahraji o oktávu níž, ať se nám ten barevný věm nesmaže. A 103. manuálu. Slyšíte, že ta je opět nejsilnější, protože patří do takového toho solového stroje. Takže ta je udělána právě proto silná, aby mohla krásně znít do prostoru kostela. A je tady jedna zavřená flétna, tady burdon 16 stopí, který je
protikladem toho principálu 16 stopého z prvního manuálu. To se na to můžeme podívat. Bourdon 16 stopý. On jde samozřejmě do té hloubky. Ale tam není příliš zřetelný. A tak se člověk může ptát, proč vlastně vůbec tady je, když tam není vůbec poznat, co se na něm hraje. On je tady právě proto, aby dodal velkou váhu celému tomu stroji, když jej pak zapneme v nějakém tutti. Tyto flétnové rejstříky se velice často a velice dobře uplatňují i v pedálu, protože když se dá ta pištěla zakrýt nějakou zátkou, tak je o polovinu kratší při stejně vysoké nebo stejně velké hloubce, jako kdyby byla otevřená. Takže zkráceně řečeno, principál 8 stopí, kdyby byl zakrytý a kdyby to ta menzura umožnila, tak bude hrát jako nějaký rejstřík 16 stopí. A tak to máme i tady. Je zde subbas, který je krytým 16 stopým rejstříkem, podobně jako ten Bourdon. Ten i pěkně kreslí právě proto, že má dodat i tu určitou vřelost tomu pedálu, protože ne vždycky potřebujete na pedál hrát hlasitě. Je tady krytý bas 8 stopí, který je extenzivním hlasem z tohohle subbasu. Když bych to chtěl předvést, tak krytý bas zahrají na tomhletom D a subbas o oktávu výš. To stejná pišťala. A měním přitom rejstříky. Takže ten krytý bas má podobný charakter jako ten subbas, což se v tom pedálu velice dobře unese. A můžeme zkusit zahrát nějakou drobnou záležitost takhle s nějakým doprovodem.